Gratulujeme k spusteniu G Suite pre vzdelávanie. Ak vás zaujíma, ako spraviť vaše diaľkové vzdelávanie cez túto platformu čo najefektívnejšie, odporúčame vám video od našej kolegyne Jenny, ktoré nájdete na linku pod týmto videom. Jenny vede globální program Google for Education. Ve videu se tak například dozvíte, jak vyhodnocovat aktivitu žáků, jak vést vzdálené vzdělávání bez přístupu k internetu a jak zapojit rodiče do vzdělávání. Pokud se chcete dozvědět další tipy a triky, sledujte náš YouTube kanál Google for Education. Odkaz najdete taktiež pod videom na linku.